Strana 1, prázdný kruh, třetí cvičení, přečteme si zadání. Spočítej, napiš čárky a napiš číslo 1. Tak, co asi mám počítat? Aha, já budu počítat holčičky, chlapce, semafory, stromy, pejsky. Takže jdu počítat, prohlédnu si ten obrázek obrázek u školy, hledám holčičky. Tak holčičku vidím tady a už ji nevidím. Takže jenom jedna, napíšu jednu čárku a tento počet vyjádřím jedničkou. Tak, jdu na chlapce, hledám chlapce tady. U přechodu vidím tohohle chlapce a jiného tam nevidím. Takže zase jeden chlapec, Jedna čárka, jednička. Semafory. Semafor je zde. Svítí na něm červená. Chlapec stojí. Dělá to dobře. A jiný semafor tady nevidím. Jeden semafor, jedna čárka, jednička. Strom. Hm. Tady vidím strom. Škoda, že je jenom, opravdu jenom jeden. Chtělo by to více zeleně. Jeden strom jedna čárka jednička pes tady hm, ale není na vodítku co kdyby skočil pod to auto nevím nevím ten chlapec by si na toho psa měl dát větší pozor takže je tam jeden pes jedna čárka jednička takže jsme si ukázali celé třetí cvičení